Teď jste viděli, jak vlastně chytáme útočníky, kteří se snaží vloupat do naší lokální sítě, a já bych chtěl toto téma ještě trošku víc rozšířit o tom, co děláme dál a o tom, jak, o tom, co vlastně plánujeme dělat s bezpečností na té lokální síti. Začnu nějakým takovým obecným úvodem. Když si kupujete zařízení, tak co byste tak mohli chtít, aby bylo bezpečný, tak základem jsou vždycky bezpečnostní aktualizace. Musíte mít nějakou důvěru v toho výrobce toho zařízení, že to zařízení dělá to, co chcete. Tam velmi pomáhá to být open source v obou dvou případech. V rámci open source na těch bezpečnostních aktualizacích nepracujete sami a zároveň je vidět, co děláte. Když dáte uživatelům ještě root account, jako to děláme my, tak pak si ty uživatelé vlastně můžou ověřit, že tam neděláme nic nekalého a co doopravdy ty naše zařízení dělají. No a od bezpečného routeru byste možná mohli chtít i nějaký přehled o tom provozu, zjistit, co vlastně dělají ty zařízení za tím routerem. A pokud budeme tohleto hnát do nějakého extrému, tak byste mohli chtít i mít zapnutý intrusion detection systém, což jsou systémy, které se nakrmí pravidly o podezřelém provozu a oni potom koukají na ten provoz, neřeší, odkud kam teče, ale sledují i data hlouběji. Zkoumají, jestli jsou to pakety pro nějakou službu, jestli tam obsahují nějaký potenciálně nebezpečný kód, nějaký potenciálně nebezpečný obsah, jestli to odpovídá chování nějakého červa, který je znám, a podobně. Takže to je něco, co by mohlo být do budoucna taky zajímavé. A my jsme s TUISem začali v roce 2013, jak kolega říkal, původně to byl výzkumný bezpečnostní projekt, kdy jsme udělali takovýhle hezký modrý sondy, ty jsme rozdali lidem doma. Ono se ukázalo, že ty naše bezpečnostní sondy jsou i dobrý routy, tak jsme začali vyrábět routy a prodávat. A jak jste teďka slyšeli, tak bezpečnost zvenku máme nějak podchycenou pomocí bezpečnostního systému Sentinel. Známe díky němu útočníky, máme dynamický firewall, blokujeme útočníky, kteří se snaží útočit na služby, které jsou dostupné z internetu, když vaše nebezpečná, nikdy neaktualizovaná čínská webkamera si otevře port na vašem firewallu, nebo vy dokonce otevřete port na vašem firewallu, tak Sentinel ji chrání před většinou útočníků, kteří automaticky na tyhle ty služby útočí. Ale co dál se dá dělat s takovými zařízeními? Jak když si koupíte nějaké zařízení, jak zjišťovat, jestli je bezpečné a jestli dělá to, co má? Ne každý zařízení je tak dobrý jako ten TUIS, že jo? Ne vždycky k tomu máte ty zdrojáky, dost často k tomu nemáte ani ty aktualizace. Navíc některé zařízení dostanete už z výroby, to je spoustu různého bloatwareu, spywareu. Pokud jste si někdy, kdysi dávno, když to ještě bylo populární, kupovali notebooky z Windows, tak jste pravděpodobně viděli, co tam všechno bylo za aplikace. Tehdy ještě ne všichni běželi na Linuxu jako dneska. Takže existuje spousta takových nebezpečných zařízení, které by potenciálně byste chtěli sledovat a chtěli byste o nich něco vědět. Tak co my proto děláme? Jedna z věcí, kterou máme na našich routech už nějakou dobu, se jmenuje Pakoň a je to jakýsi monitoring provozu. Sleduje, kam se různá zařízení z vaší LAN sítě připojou, skladuje si lokálně nějaký data. Toto jsou už všechno relativně citlivá data, protože už se tam dají rozlišit jednotlivý zařízení. Dokážete tam poznat, jestli to je váš mobil, mobil manželky, váš počítač a podobně. A poznáte tam, na který servis se to zařízení připojuje, jak dlouho s tím serverem komunikuje, kolik tam přenese dat. A už z toho se dá vykoukat něco, co by mohlo být podezřelý. Jedna z výhod toho Pakoně je, že když sledujeme ten provoz, tak se snažíme využívat informací, které jsou dostupné v tom provozu. To znamená,
DNS dotazů, který ty zařízení pokládají, ty monitorujeme a ukládáme si. A zároveň TLS handshakey, tam dochází k nějakému vyjednávání certifikátu a vždycky se ten klient ptá na jméno toho serveru. A to je taky něco, co si my uložíme. A díky tomu máme mnohem lepší informaci o tom, kam se ten počítač nebo telefon připojoval, než kdybychom jenom tupě sledovali IP adresu a snažili se dohledat, komu ta IP adresa patří. Představte si třeba nějaký takový masový web hosting, tak tam jsou stovky webů na jedné IP adrese a díky těmhle těm informacím z DNS a TLS, tak my víme, o kterých z těch konkrétních webů jde. A je rozdíl, jestli to je web o háčkování, nebo jestli je to web o tom, jak si vyrobit bombu. A jak to vlastně funguje uvnitř toho Pakoně v současnosti? My tam používáme IDS, Suikatu, ale aktuálně ji používáme jenom díky tomu, že, jak jsem říkal, tak ty IDS typicky umí analyzovat ten provoz do hloubky. A my používáme na to, aby jsme dostali z toho provozu ty informace o tom DNS a TLS a dokázali správně pojmenovat ty servery. Ta Suikata dokáže monitorovat i ty flow a dávat nám i ty informace o těch flow, ale v rámci nějaké optimalizace jsme přešli na to, že používáme na tohleto přímo kontakt z jádra, který ty informace má taky a je pro nás jednodušší je dostat a nezatěžujeme tím tu Suikatu tolik. A všechny ty data, co dostaneme, tak ty si ukládáme do SQLite databáze. Jednu máme VRAM na nějaký dočasný data a potom máme na úložišti nějakou, kam ukládáme ty data po nějaký agregaci, kdy ty stejné toky vlastně slejváme dohromady, protože když vlezete na nějaký web, tak ono se vám tam odtamtud načte nejenom ta stránka, ale stáhnou se vám odtamtud i obrázky, občas nějaký fonty, CSS, JavaScript a tak dále. A vás pravděpodobně nezajímá to do těch detailů, ale zajímá vás, že jste byli na tom YouTube 3 hodiny a prosurfovali jste půlku svého datového tarifu. Tak problémy. Jaké s tím máme v současnosti problémy? UI máme pouze v tom forestu, o kterém jsem mluvil v předchozí přednášce, že budeme zabíjet. A ta Suikata je na to, k čemu ji používáme, trošku overkill. Je rychlá, univerzální, super, proti Suikatě samotné nic nemáme, ale my používáme na něco vlastně docela jednoduchého. Na to ona si vezme nějakou docela nezanedbatelnou ramku, aby měla ty rychlé enginy na mečování těch paketů. Má to hromadu různých závislostí. Musíme si proto udržovat nějaký speciální konfigurační souboj, aby nám to produkovalo ty data, které potřebujeme. A jeden z hlavních kamenů úrazu je, že nová verze závisí na Rustu, který v OpenVRT zatím není. Takže nemůžeme upgradeovat na novější verze. A i to nás motivovalo k tomu, že jsme se rozhodli, že to trošku předěláme, toho Pakoně. A uděláme mu vlastní UI. To už teďka máme, vyčlenili jsme ho z toho Forestu, takže aktuálně vypadá podobně jako to v tom Forestu, ale je trošku ošklivější, protože nám ubyly ty fancy CSS z Forese. Když tam něco ubylo, tak jsme tam něco přidali. Přidali jsme tam export do CSVčka, ale zároveň to, že jsme to vlastně vyčlenili z Forese, znamená, že do budoucna to UI může být výrazně hezčí. V rámci Forese a v rámci Reforese se snažíme, aby to uživatelské rozhraní působilo jednotně a uceleně na toho uživatele. Když to, tím, že jsme to vlastně vyčlenili mimo, tak už je pro uživatele vidět, že to je něco separátního a můžeme naše frontendisty nechat, aby se na tom vyřádili, jak budou chtít. Takže věříme tomu, že do budoucna to Pakoní UI bude vypadat výrazně líp, než teďka vypadá. Zároveň
pracujeme na tom, že bychom nahradili tu sujkatu. Už teďka používáme vlastně kvůli té optimalizaci ten kontek, takže bychom přešli na to měřit ty data čistě pomocí konteku a napsali jsme si pár jednoučelových programků, které nám sbírají ty data z toho TLSka a DNSka a vypadá to docela použitelně, takže věříme tomu, že stejnou kvalitu dat získáme i bez sujkaty a s méně závislostmi a možná s menším, doufáme, že s menším využitím té ramky. A doufáme, že by to nemělo ani trpět nějak rychlostně. A k čemu se teda ten pakoň dá využívat? Dá se s pomocí toho zjistit, jestli se zařízení připojí jen tam, kam má, jestli se nepřipojí na nějaký podezřelý adresy, podezřelý servy, jestli to používá rozumné množství dat. Když máte chytrý teploměr, tak by asi neměl poslat denně několik gigat dat. A posílá to data jenom, když to má posílat data? Jestli ta televize neposílá hromadu dat, když je vypnutá a neměla by vlastně nic dělat a podobně. Tohle je všechno, co z toho dokážete vyčíst a co vám pomůže identifikovat ty zařízení, na které se dává smysl víc podívat. A je to velmi použitelný pro IoT nebo různá chytrá zařízení, která vám běží v domácí síti, ale je to už výrazně méně použitelný pro mobily a PCčka. Jo, můžete se tam podívat, kam lezou vaše děti a zjistit, jestli nelezou někam, kam nemají a jestli si nepouštějí YouTube, když mají už dávno spát a podobně. Ale najít něco podezřelého v té hromadě dat, které odcházejí z vašeho počítače nebo z vašeho mobilu, je už relativně složitý. Proto přemýšlíme a plánujeme další funkcionalitu a to je pracovní název je Moče. A je to nějaká integrace IDSka přímo do routeru. Cíl tohoto z toho projektu je zapnout IDSko a sledovat ten provoz, spravovat nějakým způsobem typický sady pravidel, které by lidi mohli zajímat. To znamená takové ty signatury, jako jsou různý trojany, viry, dosy a podobně. A pokud na něco špatného narazíme, tak vygenerovat nějakou notifikaci a upozornit uživatele. Pod povrchem, co tam máme, říkal jsem, že jsme narazili na nějaké problémy se sujkatou, s jejími závislostmi. Koukli jsme se na konkurenci, Snort 3 je jenom v C++, to zkompilovat zvládneme, tam nám ten rest nevadí. A co je zajímavé, je, že má Lua API, takže jsme udělali to, že jsme napsali jednoduchý spouštěcí skript pro Snort s nějakýma pravidlama. Manažujeme tam nějakým způsobem ty signatury. A napsali jsme si jednoduchý Lua plugin pro Snort, který se spouští, kdykoliv Snort najde něco, co je podezřelý. Když něco takového najde, zavolá naše Turisi API, vygeneruje notifikaci, která se vám objeví jak ve Forisu, tak se vám pošle na e-mail. Zároveň uloží informaci o tomhle tom do SQLite a časem to třeba někde zobrazíme. A co plánujeme do budoucna? To jsou už plány určitě hodně na příští rok. Musíme dodělat to hezký uživatelský rozhraní pro toho pakoně, ale časem budeme chtít pravděpodobně pakoně a Moče sloučit do jednoho produktu a zkusíme tomu třeba vymyslet i nějaký rozumný jméno, ale jak nás znám, tak se nám to nepovede a určitě vymyslíme zase nějakou něco rádoby vtipného. Určitě bychom do budoucna chtěli to IDSko i nějak dál rozšiřovat. V externím případu bychom to mohli třeba i přepnout na IPS, což je Intrusion Prevention System. Idea zatím je taková, že když už máte ty pravidla, které vám poznají ten škodlivý provoz, tak se ten škodlivý provoz dá i zablokovat. Ale aby jsme mohli tohleto zapnout, tak je potřeba mít lepší to webové rozhraní, aby jsme byli schopni identifikovat, co se stalo a třeba
ty pravidla lépe manažovat a vyřadit. U čeho se bojíme u IPS je, že když to uživatelé zapnou, takže potom tam bude nějaký pravidlo, který bude mečovat nějaký provoz, který dělají. Bude to pravidlo špatně napsané a uživatelé s tím budou mít problémy. Takže IPS bude ještě na dlouhý rozmýšlení a na dlouhé úvahy. No a jak už kolegové zmiňovali, tak plánujeme tu Sentinel nasazovat i mimo naše routy a jsme otevřeni nějaký další spolupráci. Aktuálně jsme začali s tím, co nám dává největší smysl. Částečně jsme byli osloveni nějakými ISP, kteří projevili o tohle ten systém zájem, takže s nima chceme zkusit nějaký testovací provoz, vyzkoušet si, jak moc je to pro ně zajímavé, kde tam narazí na problémy, jak by se to dalo používat. A až tohle to všechno uděláme a budeme s tím mít nějaký větší praktické zkušenosti, tak o tom určitě sepíšeme nějaký blog a určitě dáme vědět a sepíšeme nějaký obecný návod a můžeme se pobavit s dalšími lidmi, firmami, kteří by o to měli zájem. A děkuji za pozornost a tentokrát si vzpomenu na to, že na konci jsou ještě i otázky. Takže to Synology, jak to s ním je? Se Synology jsme se, pokud vím, zatím o ničem takovémhle nebavili, ale historicky jsme se bavili s jinými firmami, s jinými výrobci hardwareu, o tom integrovat nějak Sentinel. Tehda jsme byli ve stádiu velké rozpracovanosti Sentinelu, takže se to dál neposunulo, ale obecně nemáme problém se s nějakou takovouhle další firmou o tom pobavit, jak to zaintegrovat, za jakých podmínek a podobně. Tak děkuji. Dotaz. Nebyli první modráci bez Wi-Fi a tedy bez antén? Druhý slide prezentace. Děkuji za vysvětlení. Modráci byli vždycky s Wi-Finama. Měli jenom jednu Wi-Finu, pokud se nepletu. Ale byl tam slot, do kterého se dalo něco dalšího strčit a spousta lidí si strkala Wi-Finu do USBčka. Aby měli jak 2.4, tak 5 zároveň. Plánujete udělat nějakou formu rodičovské kontroly, když jsou děti doma na distanční výuce a tráví u počítače 8 až 10 hodin denně? Furt nad tím přemýšlíme, dospěli jsme k závěru, že a naše aktuální odpověď na tohle je pak v kombinaci s vařečkou. Kolegovi to tak doma funguje docela dobře, docela spolehlivě. Fakticky je těžký říct, jak to automaticky kontrolovat. Co se dá určitě udělat, je, že v Lucy se dají nastavit pravidla pro firewall a zablokovat konkrétní zařízení, aby nesmělo na internet třeba po 10. večer nebo podobně, ale existují i nějaké filtry obsahu. Konkrétně máme v komunitě člověka, který spravuje adblock balíček pro Lucy, který umožňuje filtrovat i podle nějakých kategorií, ale dělá to takovým tím klasickým způsobem, že se rozbíjejí DNSka a dneska, když se masivně nasazuje DNS over HTTPS a DNS over TLS a je to přímo integrované v těch browserech, tak už to ani ty děti nemotivuje k tomu, aby se o to technicky zajímali a hledali, jak to obejít, ale už to za ně ten mobil udělá sám. Takže už to přestává být i ten motivační nástroj k tomu samostudiu. Takže nevím, jak to správně uchopit. Sentinel uvažován pro zařízení klientů ISP nebo jen pro vnitřní použití u ISP? Zatím, o čem jsme se bavili, je, že ISPci v dnešní době už se nepředhánějí jenom v tom, co stojí, ale snaží se o ty svoje klienty i starat. A narážíme na to, že někteří ISPci nám říkali, že by rádi minimalizovali
ten počet útoků na ty jejich klienty vlastně, že by je chtěli nějak víc ochránit. Takže co jsme se zatím bavili o tom nasazení u ISPků, tak tam to šlo o to, že ty ISPci mají spousty nevyužitých IP adres a rádi by nám klidně je použili na to, aby nám sbírali nějaká další data a zároveň by rádi věděli o tom, měli přístup k těm datům, o tom, kdo útočí a pomohli svým klientům nasadit nějaký velký firewall před jejich ISP síť. Případně i jsme se bavili s některými, že je to zajímá i třeba pro zlepšení spam filtru v rámci e-mailových serverů, protože jak jste viděli, tak spousta z našich útoků, které zachytíme, je právě vedeno na SMTP servery. Tak, nebojíte se zvýšené latence nasazením IPS? To je jedna z věcí, které se bojíme, nejenom latence, ale i propustnosti. A proto jsme se do toho zatím nepustili masivně, krom těch false positive, tak tam je ještě tohleto nebezpečí. Jsme si toho vědomi, ale vždycky je něco za něco, takže budeme muset na to uživatele upozornit a říct mu, že pokud věří tomu, že nemá žádné nebezpečné zařízení doma, tak ať to přepne do toho IDS režimu a až teprve zjistí, že tam chodí spousta notifikací o tom, tak přepne na IPS. Případně možná uvidíme, jak se dostaneme daleko v konfiguraci. Pravděpodobně by to mělo jít zapnout potom pro nějaké podsítě, typu zapnout jenom pro guest síť a všechny ty zařízení přesunout do nějaké vyhraněné sítě, všechny ty potenciálně nebezpečné zařízení přesunout do nějaké vyhrazené sítě, kde by hold ty počítače by to měly pomalejší, ale ten herní počítač, který potřebujete, aby byl co nejrychlejší, tak ten by fungoval. Bude Turis OS někdy vydán i pro jiný hardware než Turis, například Raspberry Pi a podobně? My ho vydávat a udržovat pro žádnou jinou platformu neplánujeme, ale jak už tady zaznělo, tak je to open source a není problém si to zkompilovat a pokusit se to komunitně udržovat pro jinou architekturu, pokud to bude někomu dávat smysl, ať už Raspberry Pi nebo x86. V rychlosti přivává v úvahu integrovat do Turisu Adblocker něco jako Pi-hole. Existuje proto balíček, komunita ho spravuje a Sentinel u ISP, jak to bude vypadat, bude záležet na dohodě s ISPkem a jak si to ISPk nastaví.